Takže čus, my vás vítáme v novém videu ze hry, Tedy Jelly to Beans. challenge Jelly Beans a já vás tu přivítám s mojí ségrou. Tak čau! Tady takhle to vypadá, takhle ty fazolky vypadají nějak, pokud to vidíte. Jo, fazolky. A jdeme to zkusit, máme tu. Takže a na to máme. Tak začínáš, takže začínám já. A netěším se na to teda. Takže je to modrá. Co to je, ukaz? Zubný pastýř. Jo, je to zubná pasta. Je to zubní pasta. Jeden bod máš, špatný. Takže teď jedu já, teď si vyberu já. Prosím, ať to není něco špatného. No ber, nesmíš vybírat. Uka, dej mi krabičku. Ale neříkej mu, tady máš krabičku. Ale neříkej mu to. Takhle. Aha. Skončí hovinkou. Počkej, no, tam máš kybl. Skončí spray, to je. Tam máš vodu. Takže já končím. Takže první Dáme. Fuj, ty vole. Fuj, to by se do baráku nepustil teda. Ty vole. Ale Takže jde. Ty si... já to cítím. Já jen. Ty jedeš. A pak já. Takže teď jede Adam, teď je na řadě Adam. To pojď. Tak Mám Adam, teď ber si. všechny ty krabičky. Tak to vezmu posledku. Můžu? Jo, tu do vajíčko. Takže mám takový... Buď je to popcorn, nebo to zkažené vejce. Zkažené vejce nebo maslový popcorn. Mám asi takový bombonek, taky bílo-žlutý. Bylo na A žlutý. jdeme to zkusit. Pane, Takže já se co? netěším. Takže co? Je to dám. Dáme si raději kýbl. Nezdržuj. No zdrž to. Fuj. Co to je? Zkažené vejce nebo popcorn? Počkejte chvilku, jo? Jo, Barška dala popcorn. Co? Maslový popcorn nebo? Já jsem měl To je maslový popcorn, to je... Já ho zabiju. Můžu? Ano, můžeš, počkej. Počkej, Vem to před kamerou, vem to před kamerou. Počkáme na Honzíka. Už jsem tady. Tady to byl, hej, tady jsem měl popcorn. Jo, měl jsi popcorn? A byl Já dobré. nevím co. Ukáž, jak vypadá. Já tam cítím jenom milimetku. A buď je to... Buď je to... to plínka dětská, anebo kokos. Baruška minule měla také kokos. Teď se můžu. Je to fakt vidět? Pojď dolů, ať Čekej. se jde vidět. Kokos nebo plína? Jak to chutná? Honza? Tady máš. Tak ona má plínky. Honza? Adam měl... Fuj, to smrdí fakt jak plínka Pampers. Tak, tady máš. Mám ty tak Adam měl tvoje? popcorn. Jo, Jo, tak Adam měl popcorn. K tomu si to vypadlo, neměl zkažené vejce, takže teď jedu já. Fuj, Jo, dobré. teď jedu já. Počkej, Počkej. tady je. Jo, Že to tady je. smrdí jak plínky. Teď jedu já. Já si Já radši ty fruty nebo nějaké chaku sok. Teď jedu já. Takže vyber si buď ten růžový nebo něco. Takže mám zelený. Zelený, buď to je, počkej, je s kuličkama. Pojď dolů. Buď to je tráva, anebo citron a limetka. Tráva měl. Hej, travu jsem si dal taky. Jo, to bych to taky. Jak to chutná? Jak jsi říkal, tráva nebo limetka? Tráva nebo limetka a citron. To je tráva. Je to Díky dobré? na mě. Ukaž. To voní. To voní. Po trávě všude. Dobré, že? 2 body. Jo, 2 body. Teď já si vybírám. A já jsem to Kámo. taky uhodla. Máš Vemte taky, si ne? tohle. Takže všichni máme po jednom bodu. Ne 2. Kámo, buď to budou šušně, a nebo tu ty fruty, já se bojím, že to bude slané. Já bych si dala ty fruty. 3, 2, 1. Tak co to je? Já to jenom lízám teď. Kousej to. Můžeš to zkousat. Tudy fruty? Mhm. Asi ne.
To nebylo tutti frutti. To fakt nebyly tutti frutti ani snople. Tohle. Dneska žerevej. Ne. Všichni. Zvratky. Zvratky. Fuj, to jsme vyvážně krásný. Ale dobře to chutná. Tak To je vždycky bych lepší. se Tak teď dal. jde Adam. Adam, jsi na řadě. Já budu si poslepu. Buď zubný. Takže mám takový modrý. A zase uvidíme, buď je co to bude. zubní past, anebo to babie Bleu Direction, nebo já nevím, co to se Jo. Buď asi, buď ta bodovka, anebo zubní pasta. Ne, musí být jedna škaredá a jedna lepší. No je. Můžu? Jo, Lidi, pokud mi držíte palce, tak doufejme, že to bude dobré. Jedu na to. Jak jsi říkal, že to bude? Buď je to zubní pasta, anebo něco babie Blue Direction, nebo něco. Líhni na mě. On má zubní pastu, jo, borůvky má, borůvky. Zajdu čistý zuby. Borůvka, borůvka, má Máš borůvku. borůvky. Takže je balík. Jsi to natrhal. Borůvky. Tam jsou to. A to budou buď sladkosti. Ne, počkej. Počkej. Jaká Ukaž to do videa. barva? Ukaž to do videa. Taková růžová. Mám hnusnou a Buď je to ty fruty, nebo to stejné. To růžové. alale. Nebo sladkosti. No, ne, hnusnou to ty fabriku. fruty, anebo to ty zvratky. Tvoje se do toho nemusí. No, nemusíš si. Teď líbe. Tak co? Pojď sem. Mňam. Tu ty fruty? Dýchni na mě. Ukaž to voní. To ty fruty. O, to je žvíkačka. To je žvíkačka. Ukaž. Mě si to. To je žvíkačka. Počkej. Takže. O, hej, ta moje oblíbená přímo. Moje taky. A teďkom jedu já. Takže já jedu. Jo, ale jedeš ty. Takže jedu já. Prosím, ať dostaneš psí žravu. Hej, co jsem říkal? Já si beru takový Puka? divný. Buď je to, počkej, popcorn, nebo to zkažené vajíčko. To. 3, 2, 1. Já jsem si nevšiml, že to je ani ne. Fakt? Dýchni na mě. Ukaž to. Mě to voní. Jo, to jsme taky. Ale nebylo to tak až husté. To je hnus. No, takže OK, teď jedu já. máme všichni po jednom teď. Já už mám 2. A co asi bylo jo? fajn. Počkej, tak si jen vodu. A jak já jsem to nějak... Tady máš tohle ne. Počkej, já se tady přesunu. Jak ty trávu. Pojď, dělej. Au. Dobré? Takže já si vybírám limetkový. Zelený. Buď to bude tráva, já se těším, pokud to bude tráva, a nebo... Ne. Nevím. To nechcete vidět. Kdybychom měli aspoň cenzury. Co to je? Nic. Buď je to tráva, anebo to limetka. Takže, Počkejte, já se ještě nepiju. Tráva, Připrav- tráva, tráva, Připravit tráva, pozor, teď. tráva. já měl trávu. Je dobrá. To je dost. Je to tráva nebo limetka? Yes! Tráva? Počkej, chyba. Tráva. Je. Limetka. Já měl trávu. Ale neukážeš tam zadek do videa. Já mám dýchnu. Limetka? A já jsem jako nečip. To voní jak tráva. To je tráva, že jo? To voní Ne, jak teď tráva. jde Ukaž si. Adam. No že jo. Adam, teď jde Adam. Tráva, spíš. Teď jde Adam. Já zkusím ten bílý. Ukaž? Dej krabičku. Nebo víš Adam co? má bílý. Počkej, nebo já, jak jsem hravný teď. Nekoukej se. Já si dám tady ten. Jaká to byla Oranžový, barva? oranžový. Ten brárový. Oranžový s tyčkama. Ne, že ne? Myslím, že nabil nebo něco. Buď je to šušně, nebo něco jiného, já nevím. Tady. Šušně. Dýchni na mě. To je šušně. Zvratky, jo, zvratky. Dej vodu, Pavle. Rychle. To jsou zvratky. Fakt jsou to zvratky. To nejsi. Fuj, to smrdí jak něco. Já měl zkažené vejce. A teďka já. Oh, Jo, teď jede Baroš. Tak já měl zkažené vejce. Tak když jsem vypadl, natočíme ani příště. To bylo zatras. Já. energie. 364 palce.
Co to bude? Ukáž, buď skončí vajíčko, Ukaž mi video. buď skončí sprej, anebo puding. Buď je to puding, nebo skončí sprej. No. Skončí sprej, anebo vajíčko. Ten, nevím. Nebo Nutella. Ne, to je puding. Ne, puding, no ochutnej. Celé, Musíš to celé sníst. celé. A už je to skončí vajíčko. Cože? Skončí to To sprej. existuje. Jo, aha. Jdeme budu. Jak máte vy? To je naše. To je moje. Ne, Vypláchni si tím pusu a vyplní to. ty vole, máš to tam vajíčko. Co to bylo? Skunk? Víte, že vevnitř je ta náplň jako, jako Já vím. Takže teď jedu já. takže, Poslat. Kamarád. Já taky. Baru, tak, Můžeme se dívat. no tak dobře. Takže já si beru čistý bílý. Buď je to Dívej, koko, dívej, víš? Bílý. Ukaž mi do videa. ojoj, Co? Takový bílý má Honda. co? Tady. Buď je to Andy. kokos, anebo to plinky. Okakané. Pokakané plyny. Já jsem chtěla skončit spray. Já to nechci. Musíš. Musím vrátit. Ne. Hej lidi, pokud dáte Honzovi like, přijďte mu like, protože on do toho jde. A já mu přeju, ať nemá to hnusné. Kluci, Pojďte. ti, co se na mě koukají, tedy ti, co... Já tam nemám teď žádné video, ale prosím, dejte mi nějaký like. No to mě. Takže Já bych si lidi, donesla své. držte mi palce a dejte mi aspoň za to 5 lajků, když to bude jedno. No. To je německé. To je z Německa. A plínečka. Kliečka, že? O, chudáček. Tak by si pro vodičku. Že to je hnusné. Jako máš to? OK, teď jdu já. A neberte mi moji citace. Jo. Fuj, ale já jsem se mám povracat. OK, tohle je něco jiného. Au. Sakra, mě to spadne. Já nechci, teďko já si koukám. Hej, poslepu. Jo, No, tak jedeme. Nebo počkej. Hrabí tam jednou. ne, počkej. On má čich ale. A hmat. Číhám má. Já chci zelený. Tak vám zelený, jestli chceš. Jo. Jo, má, já. Ajaj. Pust mě. Jo, je to zelený. Tak dobře. Buď je to zase tráva nebo limetka, já to chci. Hele, ale já jsem nejela po Adamovi. Jela, já jsem měla skončit. Jo, jela. A Honzik teďka. OK, tak jedu. Mě spíš zajímalo, co je tam to zelené. To je psí žrádlo. A už zase mám. A už zase mám limetku. Hej, to není fér, on to ví celé. Teď to je fakt tráva, ale fakt, to už je jasné. Ne, To je já jasné, měl teda jo. sladké. To je sladké. Teď jde, čili trava byla sladká. Hej, můžu si utrhnout Marušku, jednu tu travičku? To je falešná. Škoda, já jsem si chtěl dát trávu. Zkusit. Teďka hraje Adam jede. No, tak Adam je Tak poslední. já jdu pro svých radlu. Mám Buď je to ten puding, anebo to... Skončí to. Jo. Dávající bacha. Ty bogo. To je jako jahoda. To je za trest. Ukaž, vtipni si raději k tomu. Ne, já to dám na to strop. Počkej. Takže pokud Adam bude mít dobré, Ne. dejte Adamovi taky lajky. Takže lidi, poslouchej, Jirko, jestli se to dneska budeš koukat, tak mi dopřeji štěstí. Já jdu na to lidi. Teďka si to... Ano, jdu na to. Prosím, ať je to puding. Prosím, je to skončí. Puding. Skončí. Je to Třetí je skunk. On z toho bude zvracet. Já jsem si tady vzala už bílou. Počkej, já musím pročíst, já jsem si tam Cenzurováno. Počkejte, já si musím pro novou vodu. Já jsem si tam totiž naklidal. Cenzurit. Honza, jdu si pro novou vodu, jo? Honza, Jo, už je, Honza, jo. prosím tě, sadí mi pro novou vodu, já jsem se tam naplival. Jo, běž si pro novou. Cenzurováno. Ještě budeš? Já chci energy drink.
Hej, kdo bude vyrábět tady ty jelly beans, prosím, dejte tam i chuť, ten energiák. Jeden, prosím. Ona existuje i pivo. Normálně pivo. Tam máš 20 kusů piva. Jaké máš gesto? Pojď. Že máš Pojď, jo, pojď. Hele, dobré, vy jste to stopli? Ne? Pozor, Baruš. Kdo se jde? Dojede. Baruška si vzala buď Tak ukáž. úplně ukáž to bílou. videa. Zase bílá. A pojď tě To, co se měli a lidi. Buď plína, anebo kokos. Já jsem to. To je psí žradu. Tady není psí žrádlo. Je. Ne, buď to je jenom ty dva. Jelly beans jsou psí žrádlo. Ale to je v Harry Potterovi. A co tady to teda? Aha. Co? Co to je? Pinka? Píka. A teď jede Jajen. Honza. A ještě to mám pořád. No dělej. No, když jsem plachoval záchod. Takže modrák. Zase modrá. Smlouva. Tak to bude smůla. Buď to bude ten Smůla Honda. Zubná pasta. anebo baby, nebo co to je? Blueberry. Aha, blueberries. Bude asi Takže borůvka. borůvka. Borůvka nebo něco. Nebo zubní pasta. Podej mu boru. Kdyby je náhodou. Je to blueberry? Zubní pasta. Dobré. Dýchni na mě. Aha, Dobré, já Limetková jsem zubní dobrý. pasta. Takže co? A teď jedu já. Já chci buď zvrat, ne, Jo. já nechci nic, já si vybírám sám. Tak si ten. Tak víme, co to je. OK, já si beru čistě oranžový, kámo. Pokud Gogo se koukne na to, tak vím, co to asi bude. Já už fakt vím, co to bude. No, řeknu ti, že to je dost nechutné. Cak, cik, cak. To poznám hned. Co to je? To je jenom čučám. A už je to hnutné. Dokousni to, co to je. To je fakt nosám. Co to bylo? Všichni. Zvratky. Oh. Ne. Chci žrádlo nebo... Zubu smíchané. Já jsem to jenom rozkousla, je to hnusné už. No dobré, nech to tam. Takže teď jde Adam. Takže vyberte si, pane. Musíš. Musím vážně? Jo, fakt musíš, jinak na to. Tak jaké mají jiné to? Ne, to je jenom kokos a plínka. Neber tu plínku. Radím ti nebrat plínku. Kde zkusím tady tento, co tu mám? Buď popcorn nebo to zkažené vejce. Já nechci to vejce. Já nechci vejce, já už jsem měl Čekejte tady to. ještě. No dej to do pusy. Tady mám takové, jak kdyby buď vejce, nebo zase co jsem měl. Vlastně na začátku. taková bílá nažlouplá. Tak buď popcorn, anebo... Jo, tady kde líbí. Tady nejsou. Kde jsou ty jelly beans? Mám u sebe, dobré, pojď. Takže buď to je Pojď, dobré, pojďte. takže je to buď popcorn, anebo je to zkažené Já vejce. to vidím, to bude asi vejce. Zkažené vejce, anebo popcorn. Radši už tady panovi chystám kýbl. A Bogu mi nechystíte, panové. Jo, které já to je. Bulka. Tohle? No, já mám plnou. Je to dobré? Popcorn? Co to je? Neříkej, že popcorn, minule jsi měl popcorn. Jestli to chutná stejně, tak je to taky popcorn. Popcorn? Je to slané? Neříkej, že popcorn. Neříkej, že popcorn. Zkažené vejce. Od. To už vidím. Cenzurit. Ach. Že jo. Teďka Ten, já. kdo to vymyslel, je fakt genius. Že jo. Genius. Já zkusím Genius tu a byl včelaný. oranžovou. Ale zkuš tu oranžovou. Já jsem měl také oranžovou. O, teď bude mít, no, jo, fakt bude mít, buď bude mít to, ty zvratky, anebo psi žrádlínko. Pozor. Nemusíš si tu růžovou Musíš. prostě. Buď je to tutti frutti, anebo to nějaké ty, chápeš, puntes, stickers, stonkers. Počkej, stoken, to jsme se učili. Jo, stoken. Co? Šušně. Ne. A nebo to už nic. Čistě, že? Asi jo.
To smrdí. Žilej, jej to. Bere. A teď jede Honza. Takže... Fuj, já se na to nemůžu koukat do toho kýbla. Kámo, 2 jelly bean zaješ a nejsou úplně to... To je jedno a byli hnusné. To jsem tam dala já. Schválně? Hej, kolik stál jeden balíček? Takže zase mám modrou. Zase zubní pasta. A nebo tu ty... Jedna krabička. 89. Zubní pasta, anebo 87. to, blueberry. To znamená borůvka. 100 gramů. Necháte mi tu modrou. Zase zubní pasta. Už třetí zubní pasty. Na, tady máš Já- hysterin, já- když máš tak zumní. OK, teď jedu já? Teď jedu já? Po Honzovi. Takže já si zase vybírám. Ale modrou. Já Ne, chci modrou modrou. ne. Prosím. Ne, Ach jo. Já jsem neměl... Tak vybereme z té druhé krabičky. Ne, to už já... To pro Kubu. to se uvidí. Ach jo. Tak si ho rozpůlíte, takhle kousíček. OK, já zkusím tuhle. Měli jste někdy... Ukradni mi krabičku. To bude... Je to nějaký garzon Počkej, ukážu. Buď to je tráva, nebo to... Ne, to není. Tady je, buď... Fakt to bude buď čušeň nebo něco jiného. Pojďme vzít. Fuj! V tom jelly beans byla nějaká něco... Tam bylo skažené. Tam já 3 kamery. OK, 3, 2, 1. Co trpil? Ale tady ga potom mám. Jo, něco sladkého. Neříkej. Aha, pardon. Aha, tady mám... Já se omlouvám. Možná tam jeden z toho je ten Mám kůl. víc? Z těch 4. No ty víš, že já jsem venku. Nebo prostě, že to... Já jsem ti napsal papírek, ty o tom víš. Jo, já jsem ti to říkal. Byl si po třetí hodině nějakou 4 hodiny. No a dobré, takže teďka můžu jít já. Jo, čau. Hnus? Hnus? Ne, dobré. Jo? A kud? Hele, tam jsi. Zkus tady Nejdu beze mě, že ty si jel a nechal jsem mě. Co? Že ty teďka jel beze mě. Ne. Ne. Že zdiovali. Jo. Počkej, já vdýchnu. Hej, oni tady nedali a Teď já. bude cítit se mi. Mňam, mňam. Teďka já jsem si vzala modrou. Bude to zas tuty fruty nebo pas. Hej, možná, poslouchejte, možná to je jeden z těch, ten půjde. Zubní pasta nebo to? Musíme všichni 3, jo? Ne. Uvidí se. To je zubní pasta. Dýchni na mě? Počkej, ne, teď mám takový challenge. Ty- Každý si vezme Tady, jednou. tady tu, jo, každý jednu tu hnědu. Musíme zjistit, kdo má tu. OK. Já jdu, vole. Ne, Ne, já. každý si bere hnědou. Každý. Teď si bere, jo. Jo. Hej, možná budeš mít štěstí. Já nebudu mít štěstí. Ne, vem si taky. Já radši pojedu první. Ale Tak Baruška si vezme zas... Baruš, ty si vezmeš tuhle, jo? OK, připravit. Počkejte, já půjdu první. Já bych jsem to mohla dát No dělej. Tady máme všichni teď hnědou. Tak já bych se tu vytahoval. OK, Ale jediná já mám výhodu, že mám takovou. první začíná Honza. Mám fazolu. Teď. Rozkousni to celé. A už vidím, že to bude skunk. Jo, je to skunk. Je to skunk? No tak ne. Tak Honza neměl štěstí. Vidíme, co já budu. Já se bojím. Počkej, máš tam něco bílého? Ne. Ty? Tohle. Ty co? to je teď na řadě. No teď já. Nebo Hlata. Teďka. Ty OK. ředitel musí být poslední. Já jdu před Bacha. poslední. Takže umí. To puding nebo to? OK, je to skunk. Máme tam ještě Já se dva. to jenom volizla, už to je skunkčík. Já jsem to nakousal trošku. Já jsem vůbec nekousal, já jsem to Takže teď jede pan ředitel. A ještě pak Baruška. Ředitel, Mr. Risto. Je pan ředitel Steve. Takže teď jedu já, pan Buď ředitel puding. Steve. Nebo to.
Tady něco cítím už toho. Už teď takhle do mě. No jeď. Raději to tak celé nedávej do pusy. To je. To není? No, shit. To nebylo. To už smrdí. To nebylo. To Má nebylo. bolo. Voda? To je ona? Bala! Ne, nevím. Cenzuret. Cenzuráno. Chceme ještě. No, dobrý, nech to už. To budu potřebovat, kdybyste... Fuj, já jsem na to šel. Zabali. Jo, Takže ještě než přijde Honzik, tak další bod. Fuj. Co to je? Já už teď nevidím ty plíny. Maruško, jedeš ty. Já už těch dvou vidím Tou hnědou. Musíme zjistit, jo. Nebo dovezli jeden mamce a tačkovi. A zjistíme jednou. Ne, mamka říká, že nechce ochutnávat tak. Já si vezmu ty furt. New water. Takže kdo jede teď? To je Baruška. A jede hnědou. Počkejte, já se... Hnědou? Jo, musí hnědou. Ne, tuhle. Ne, Baruška může zelenou. To jsem dovolil. Dobré, a opak to jde. Já se mám zvracela. Dobré, a teď to do videa. Počkej, já potom pojedu, já si už vybírám. Já už si vyberu. Já mám psí. To mi pustí. Psí žrádla. Tam by se měl spíš. Mi to podá. Nevím. Necháš mě tuhle krabičku? Takhle. Konečně. Na výstavku dělí víc. Ale fakt to vypadá. Jo? Mně tady to vypadá. Tady jsou 4. Tady je nekonečně. Dáme bacha. Já vás Já jsem mu nabil. No a můžu začít. Dám bacha. Já už jsem si vybral. Honza, já už jsem si vybral. Jo, já si taky vybírám. A to je co jako ty? Tady si nemáš No, dělej, může. Baru, vyber si mě. Tak každý zkouší jednu, jo? Počkej, na 3. Baruško, jakou máš? Jak to chutná? Baru, dýchni na mě. Já chci mít tutti frutti. Pokamo. Fuj. On A. už žere. On si mě to vybral a On si vybral bílou? Jo, buď plínky nebo kokos. A co máš, plínky nebo? Koko. Koko, to si jo. A teď já si beru já. Oranžové? Já si beru. Buď je to... Fuj. Fuj. On má zvratky, nebo co to... buď tutti frutti. A nebo No nějak... první. Já mám tutti frutti. A já mám také. Mhm. Já nevím, co to je. Hodu! Já nevím, co to je. Jestli tutti frutti, anebo něco. Honza, kde je krabička? Jo, Já se pozvracím. tohle. Buď tutti frutti, anebo něco. Sokem, nebo něco takového. Sokem? Sople. Sople a ještě, a co? Já jsem měl poprvé soplíky. Ty vole, radši mi to předlož, že to chci vidět. Ne, to je jedno. Přelož mi Počkej, já to přeložím. Já chci vědět, co to je. Oba dva ty nápisy mi přelož, co to je. Tutti frutti je normálně tutti frutti. To je různá zmrzlina. Tam jsou smíchané všechny zmrzliny. Já vím tutti frutti. Takže kde máš ty druhé? Jak se mi To nebudeme rozpávat. To už... Ne. Ne. Tak jdi. Pojďme. Už to bude? Musí, co to bude? To první ne. Socken. Ale je všechno zrasta. Vidíčky, počkejte tady na chvíčku. Napiš. Zásuvka. Počkej. Já ti to nadiktuju. Napiš. Počkej. No. Napiš. Počkej. Stinkende. Stinkende socken. Ty napiš socken. Se nemůžu koukat na ten. Kdyby to byla němčina. Tak zkusíme angličtina. Kde se, na jakém? Co to bylo? Tam není. Aha. Arabština, čeština, danština, angličtina. Tam máš němčinu. Kde? Jo, němčinu. Tam máš němčinu a tady máš to.
Smelly socks. Tady máš ale to angličtinu, to tam češtinu. Aha, to jsou ponožky! To jsou smradlavé ponožky! A nebo to druhé. A ty napiš to druhé. A co je A to je tutti frutti! Ne, tady, ty napiš ch. Ne, smaž to, napiš ch. Napiš ch. A. U. 2 s. E. 2 t. E. S. U. A. U. A. N. Počkej, N. Tes. Tes. Počkej. Na to by rozdělat. Němčina. Tam máš čeština. Čeština. Není to tu. To je jedno, jdeme na to, pojď. Jdeme pak do videa, pojďte. Ne. Takže jsme tu zpět. Jdeme do videa. A já mám A já mám tady takovou hnusnou. a Pojď, teď zahrát. jdeme to s čím si. A já nechci mít ponožky. Doufám, že bude. Počkej, tak oba. 3, 2, 1. 3, 2, 1, teď! No to dobře. Mňam, to ty fruty. Jo, To jsi měl co? Znak. to ty fruty. A jakou jsi měl fazoli? Tu růžovou. On fakt má soc. On má ty ponožky. Pane, jak to dejme? Máš ponožky? Bio máš, Sladké? Pačko, pojď, tak jdeme. Děchni na mě. OK, on má smradlavé ponožky. Vodu plnou. Plnou. Jak to? Teďka jedu já. Ty máš plínky. Jo, máš plínky. Hej, ještě 37 minut, no a ještě 38 minut a je hodina. že 37 minut. No počkejte. OK, teď si vybereme po... Nejsou to špatné. Dá se dojíst. Hlavně ty fruty. Nefunguje. Počkej, Rome. Jo, a já jsem se na něco rozhodl. Hm. Uděláme svoji kasičku. Ne. Jako studijní kasičku. Co to je? Kasa jako... Hele, ale jeste. Jako teďka jsem na řadě já. Já už jsem jedl. Ještě Počkej, ne. počkej, ale Ještě já zahráme. A pak si ale, zahrajeme. ne, ale já Pak si se něco zahrajeme. podívat. Fakt. Ne, já se chci podívat, ale ne. Vypadáš dobře. Vyber to! Nevím. Už jsi spocený. Spocený zrak vlastně. Ne, tovaru! A tak ty do mě nežduchej. Já si potřebuji Nehádejte ty se. fazolí. Ještě tu jsou třeba pod tebou. Ne, o 3 No, spadly. prdeli. 3 spadly. No tak máme tu poslední. Já nechci. Počkejte, já to si jenom spočítám. 2, 4, Já nechci. 6, Honziku. 10 fazolek. Přímo 10. Už je to rozděleno. 1, 3. Každý si vezme 2. No. Jo, každý dvě. OK, tak já Tak si... to uděláme tak, aby Já to... si vybírám to. Tak aby Buď to... ty vole. Hej, já mluvím. OK, už mám. Tak poslouchejte. Teď to uděláme takhle. Vezmeme si každý dvě a tím už ukončíme pak video. Všichni, komu to nebude chutnat, střelíme to naraz všichni do kyblu. OK, já mám nejdřív mám buď plínku nebo kokos, potom buď popcorn nebo, jak se tomu říká? Popcorn anebo zkažené vejco? Jo, A baruška. a já. Já mám buď popcorn nebo vajco, anebo psí žrádlo. Táčkovi nebo mamce, dej. Mám psí žrádlo, Jo. hej, mám psí žrádlo, Honzi, nedávej to. anebo popcorn a zkažené vajco. Buď zkažené vajco, nebo popcorn, anebo psí žrádlo. Já radši vezmu oranžový první. Ne, musím oba dva naraz. Ne, oba dva na vás. Do pusy. Ten, kdo bude mít ty 2 úplně smradlavé, tak sníhají ty 2. Jo, tak Hej, Adam, hej, Honza, já mám buď Jdeme na to. psí žrádlo, anebo zkažené Tak vejco. jdeme. Nebo... OK, takže každý jednu. Takže beru já první. Dobře. To je každý jednu, teď, pojďte. Popcorn, anebo Všichni. co? Pojďte naraz, všichni. Ne. OK, ne. Vajco? Zkažené.
Podejte mi tu vodu úplně Teď- Honza, Já to nevím. radši mi podej tu vodu úplně vlevo. Jo. Tady Dvě? jdeš. Teďka já. Jo, jedno. Mám jedno zkažené. Prosím, ať to není zkažené. OK, má jedno zkažené, jo? Dva mají zkažené. Ty? Ty jsi měl jedno? A jsi jedno? To samé. Zkažené. A teď? Teď Honza. Teď to nebudu. Takže 3 už mají zkažené. A ještě já, vole. O, a co to bude? Popcorn? Hej! Kokos! Cenzuret! Dělej, bys... Já to najdu do Nech toho. A další zkaženo. A teď já. Zase, buď je to ta plínka nebo to. Prosím, ať bude mít něco sladkého. Pane, máme, jdu tam bude. Ten, kdo bude... Baruška. Cenzurovanou. Už máme jednoho. Ty vrací, fajně. Jo. Ty brečíš? Ne. Vrací. To je cenzurovanou. Dobrý, už nebudeš vracet? Už nebudeš? Ty jsi zvracel? Jo, tak se koukni na. Ty vole. A je cenzurováno. Můžu? Firo, chceš si dát? Ne. Takový rosteš. Ne, zakryj to. Ne, on nejí. On nejí nic smradla. Jako Ale třeba to může sníst. Nejí! On nejí žádné fazole. Tak jdeme do D. Jo, teď já. Buď ta plínka nebo to, prosím, ať je to něco sladkého. Takže všichni máme zkažené. Bacha, jsou vodu. OK. Co to je? Kokon nebo pinka? Počkej. Co vajcu mě dostáváš až to neho. I'm in love with Coco. Co jsi měl? I've nothing in Co jsi měl? Coco. Kokos? Fakt? I've nothing in lolo. Teď máme jedno, který nemůže říct. Teďka já. Oh, no. A pak jedu poslední. Okay. Bude to čokoliv nebo zkažené více. Nebo plínka. Víte, co si můžete? Že vy dva si dáte ty poslední dva. Ne. Jo, musíte. Ty. Ne, pokud já prohraju, tak mi Tak já mám jedno sladké. Máš zkažené? Nemám plínku. Takže jdeš do toho ty a on. Ne, Ještě Dva. se neví, já mám... Aha, Hej, on ještě ty a On si myslíš, že to psíš rado? tak běž na to. No, dělej. Já pak pojedu s Baruškou. Dělej, jdete. Teď. O, Honza. Co bude mít? To je zase. Moje. No Cenzurovaný. dobré, ale tak tam Takže já budu. není Takže vy tři máte to? Takže vy tři dáváte si. Ne, já ne. Já to rozdělím na 4 prostě. Na 4. Ne, počkej, ještě se uvidí. OK. Ale já jsem tak hodně neplivala, tak... Baruška ne, ta nebude. Vy Ne. musíte si každý vzít